Ahoj, toulky za jejich americkými léčivými bylinami Oro Verde nás přivedli ke stromku Anona muricata nebo Guanabana v Portugalsku, portugalsky tedy v Brazílii. Graviola, jedná se o lahevník trnitý z čeledi lahevníkovitých anonáce. V podstatě jedná se o ovocný druh, vytváří takovýto plod smetanové konzistence, bílé, velmi, velmi chutný, nasládlý, nasládlá dužina. Bohužel semena jsou jedovatá, víceméně toxická, i když se používají v domorodé medicíně jako antiparazitikum. A hlavně léčivou částí této bylinky je list, který vidíme zde. U listu byly prokázané vlastnosti blokování růstu rakovinných buněk, určitých konkrétních buněčných linií. Je to díky obsahu anonových acetogenínů, které dokážou v podstatě zablokovat přísun energie do rakovinné buňky a tím zablokovat její nadměrnému, jejímu rychlému růstu a rozmnožování. Ještě malá odbočka, trocha chemie. Vzhledem k mechanismu působení anonových acetogenínů jako výborných inhibitorů enzymatických procesů typických pro membrány nádorových buněk jsou pro tyto tedy toxické, avšak nemají vliv na buňky zdravé. Ten mechanismus je popsán v mnoha zdrojích, jedná se o inhibici enzymů nikotinamid adenin dinukleotid ubochiton oxidoreduktázy. Tato látka toho strašně dlouhého názvu je označovaná souhrnně jako komplex 1 a je spojená s koenzymem Q10. Její přítomnost je příznačná pro plazmatické membrány nádorových buněk. Výrazně totiž pomáhá při přeměně energie z potravy na chemickou energii obsaženou v ATP, tedy adenozín trifosfátu. Takže vlastně zásobuje buňky energií, což je v případě novotvarových buněk nežádoucí. Proto je v případě užití listu Guanabany naprosto nevhodná kombinace s užitím koenzymu Q10. Vedle již zmiňovaného protirakovinového účinku anonových acetogenínů, které byly potvrzeny jak in vitro, tak in vivo na mnoha vědeckých pracovištích po celém světě, působí list, respektive dále z něj hypotonicky, tedy snižuje krevní tlak a dále antidepresivně. Z tohoto důvodu je nevhodné kombinovat list s léky snižujícími krevní tlak a také s antidepresivy. Zde především ze skupiny inhibitorů MAO, tedy monoaminooxidáz. Na závěr je vhodné upozornit na skutečnost, že u listu byla studiemi in vitro prokázána významná aktivita antimikrobiální. Dlouhodobé užívání listu Guanabany může vést k odumírání prospěšné bakteriální mikroflóry ve střevě. Proto je tedy doporučená kombinace s užitím probiotik pro ochranu rovnováhy prostředí a správné funkčnosti zažívacího traktu. Takže tady vidíme stromek Graviola, Guanabana, Anona muricata nebo lahevník, plod, list, habitát stromu, vše v jednom vlastně záběru a podotýkám, že jsme v oblasti San Martín, departamento San Martín, provincie Lamas, ve městečku Lamas ve výšce cirka 800 metrů nad mořem na severu peruánského deštného pralesa.